Čau lidi, vítám vás u prvního videa z ničeho. Tohle bude takový tutoriál a bude to tutoriál, jak vlastně stáhnout League of Legends. To je hra, kde vlastně hrajete proti nepřátelům a normální. Tak nebudem to zdržovat a zapneme si svůj webový prohlížeč. Tak, tak, tady si napíšete League of Legends a dáme registraci hned to druhé. Jo, tady si dáte jméno třeba. Já mám teda tohle jméno, jo, ale dám si sem ještě D9, na heslo. Jo, když jsem se tak nenaradila, ale dejte si to, jak vy chcete, protože jinak se vám to. Ale já to dělat už nebudu. Jo, takže tenhle odkaz vám dám do popisu. Potom si to najdu znova. Tady. Jo. Vlastně to asi budu muset dělat, když ten účet používat nebudu, já mám. Na který jsou řeky, tady, ne, tady. Nějak to buďme. S džusem, tady. A tady možná jo, nevím. Otevřít, jo. Teďka chvíli počkáme. Jo, a tady dáte stáhnout hru, jo. Já už to vlastně stahovat nebudu, no. Můžu, ale už to nebudu stahovat. Protože já už to tady mám, myslím někde. Tady. To si dáte na plochu. Jo. Rozkliknete to. Dáte spustit. Já dáte další. Jo, já už to mám, takže já to dělat už nebudu. Jo, potom dokončit, jo. To si dám sem třeba. Jo, a vlastně potom budete mít tohle. Tak to zapnem. Jo, a objeví se vám tohle. A vy dáte spustit. Tak chvíli počkám. Ale nedám si tam to jméno, co tam mám, co jsem si tam dával. Si nechám tohle. Napíšete si jméno i heslo a dáte přihlásit, jo. Vlastně vám to tady takhle otevře. Pardon, že to je tak na hlase. Tak jo, vlastně teďka jo, chceš si zahrát výukovou hru? Ne. Získej školní e-mail na 4 výhry. Jo, vlastně tady už můžete takhle hrát, ale já to dělat nebudu. Jo, takže loučím se s vámi a ahoj.